Jmenuji se Jan Široký, sloužím v Přeslavicích u tankového praporu, sloužím 8 let. Voják jsem chtěl být od mala, byl to takový můj sen. Voják, policajt, popelář jsem být nechtěl. A do armády jsem se přihlásil, každopádně se tehdy nenabíralo, takže jsem pracoval. S otcem jsme měli firmu, dělali jsme zámkové dlažby a takové jednoduché práce stavební. Potom se mi ozvali, tak jsem to zkusil, udělal jsem dobře a do dneška jsem toho rád a vážím si své práce ještě víc než předtím. Bojovým sportem jsem se dostal od malička, jsem sportoval, hrál jsem hokej od 4 let do 20, potom už jsem hokej hrát nechtěl. A tím, že jsem celý život sportoval, tak jsem měl hodně energie. Boxoval jsem, potom jsem dělal volný styl a tak nějak mě to praní bavilo, tak jsem nějak plynule přešel k tomu MMA, které se tady tehdy v podstatě rozjíždělo nebo začalo rozjíždět. Už to umím kombinovat, našel jsem si cestu. I v práci máme hodiny tělocviku, takže i v práci, i když jsem potom doma, tak se můžu věnovat tréninku, což mě vlastně naplňuje a tak, jde to dobře. Potřebujeme vás trošku rozcvičit, tak žabáky na druhou stranu. Ne, dělám si legraci. Musado v armádě je systém, kterým se bráníme, po případě snažíme odvratit nebezpečí, které nám hrozí. Každopádně je to systém funkční, složený z funkčních a jednoduchých technik, které když se člověk naučí, tak je 100% schopný se ubránit, ať už proti tyči, nebo proti noži, nebo proti jakémukoliv předmětu, který na nás někdo vezme. Jde jenom o tom, kolik hodin tomu člověk bude věnovat a jakou intenzitou bude trénovat. Zkus to tak nezvedat. Chodíš to hodně z vrchu. Kdybychom stáli proti sobě, jo, takhle třeba, tak já ti tuhle ruku beru a já ti jdu sem. Hop. Stačí vodorovně. Hop. Jo? Nechoď tak hodně z vrchu. Vodorovně. Pojď do bojového, možná mě utočit. A jde klasický kop, to je potom z techniky, když mi jde přímý kop na střed, jo? Pojď. Já uhnu skrytem, to nás zatím nezajímá. Tady potom v technice na to nasleduje kop a odsaď z čelního přímého postoje jdu tento loket, který si teďka projedem, jo? Já jsem teda instruktorskou zkoušku dělal 7x, 6x nebo 7x, s tím, že jsem instruktora prvního stupně opakoval. Udělal jsem ho na podruhé nebo na potřetí a instruktora druhého stupně jsem udělal na podruhé. Takže to mám 5x a dobrovolně jsem to dělal 2x, když už jsem byl instruktor prvního stupně, ale chtěl jsem si dát takový trošku těžší trénink, protože ta zkouška je někdy během 5 až 7 hodin, podle toho, jak cvičící cvičí. Tak jsem si to dal v rámci tréninku a je to skvělý prostě záděr, když se někdo rád trápí, má rád prostě tělesnou námahu, tak je to úplně super si to zkusit. Naučil jsem se nějaké nové techniky, každopádně za ten týden toho bylo málo, ale zavnímal jsem nebo zaregistroval jsem prostě nové věci, které jsem nikdy předtím neviděl, jako je třeba dvojitý kryt například. Snažím se v těch věcech najít jakoby to, co tam je dobrého, ne co tam je špatného, takže pro mě to ten kurz byl velice pozitivní a vidím jako cestu dopředu v tom boji zblízka v naší armádě. Já jsem chtěl hrozně si dát na gymnastiku, ale byl jsem takový malý špalíček a musel jsem tahat takové bříško, tak nakonec mě zavřeli do klece, no. Ale je to krásný sport. Takže si plníš cíle na dceři. Plním si cíle na dceři a trestám jí za to. Je to dřina. O projektu Fighters for Veteran jsem se dozvěděl zhruba asi před půl rokem, před rokem možná, když se to začalo řešit už. Oslovili mě, pokud bych si nedal zápas, na což jsem samozřejmě hnedka kývil, protože je to na dobrou věc. S klukama se pereme denně, nevidíme v tom nic špatného. A když je to na dobrou věc, prostě se tím dají ještě získat peníze pro někoho, kdo to potřebuje, tak je to super. Ale už teď se připravuju na zápas v boxu s Jardou, aby to bylo kvalitní. On dělá to samé, mu to taky je v kolektivu vlastně policajtů, takže kluci ho tam ženou dopředu.
Takže myslím, že se budete mít na co dívat, na co se těšit a určitě to bude kvalitní zápas. A chci vás pozvat, přijďte nás podpořit a my zase tady tím výkonem podpoříme dobrou věc, tam, kde je to třeba.